246. Háčko znak. Nejlepší stroje používají jen Ondráci my. Stopka, když to chcete chcípnout, na start, ukážeme. Vidíte, úplně Když mega. vám nejde cipák, hesič, Jo, hesič. Řetěz. nabroušený Nabroušený. perfektně, lišta od Vidíte? Ondráku. A My- teď vám ukážeme dělo jak řeže. Tak startuje taky. Jde do toho! Vidíte? Nabroušený vždycky Ondrák. Dívejte. Takhle to vždycky uřízne. To je špalík, vidíte? To je Ondrákův stroj.